Vážení rodiče a přátelé školy, teď se můžeme jenom modlit. Z Honzy Kopečného bude Jason Derulo. No, takhle vypadám taky, když chci. Takhle vypadám taky, když chci. Get jazzy on. I'm the flag that you kick on in the national. First I see to my left girl riding carnival. Cause I know what the girl done mean. New York to Haiti. And my lips, they stand for my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language. But you put it on me, explain it. How really need to understand it. When you talk dirty to me. Talk dirty to me. You want to first in my song. No habla English. But conversation then love. But you know what it. I know what the girl then want. London to Taiwan. I got a lipstick stamp for my passport. I think I need it in a while. In the world, don't speak the language. But you really don't need explaining. And I really need to understand it. When you told her to me. On the Mio, yeah, on the Rio, because I'm on the Rio Quadro. Oh yeah. Don't speak the language, but you put it on, need explaining. I don't really need to understand it when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Honza Kopečný jako Jason Derulo! Výtečný. Jason Derulo, já jsem viděl ho teď v nějakém dokumentu, vyprávěl takovou zajímavou příhodu, protože on si hrozně váží svých faninek, že když koncertoval na Filipínách, tak viděl, že nějaká faninka, když odcházel ze stage, tak najednou viděl, že faninka přilejzá plot, který podle Jasona Derula měřil 90 stop. A ten, ona přelezla a oni ji chtěli zadržet a on říkal, ne, nechte jí, když dokázala tohle, tak si zaslouží se mnou promluvit. Jo? Na tom jsou zajímavé dvě věci, že má Jason takhle rád svoje faninky a že zjevně se nevyzná úplně v metrických mírách, protože 90 stop to je 30 metrů. Jakube? Tak jdem na to. Máme tady jedinečnou možnost, já doufám, že to je fakt, že je tady někdo, kdo zná osobně mnoho z těch, který my tady vlastně budeme stvárňovat, že ano. Co třeba tady no ten pán? No ty rozhodně Jason ne. Jason Derulo. No Jason Derula jsem osobně nikdy nepoznala, ale viděla jsem ho živě vystupovat. To... A on jako má tělo úplně super. A ty teda tohle tělo je opravdový... Nebo je to umělý? Jasně, že to je opravdový. To je fakt tvoje takhle tělo, jo? No jasně, my chodíme s Alešem hodně často jako cvičit. A... Takhle! Jen host. Takhle tady vypadáme všichni. No, určitě ti ho vedu. Tak, to, tak jo, tak já si šáhnu. Pravý, pravý. No jistě. No, no a k tomu vystoupení. K tomu vystoupení.
Takhle to vypadáme všichni. Karolina nám do toho tak trochu sahá. No, nebylo to moc hezký, zaspívaný skvěle, tanečně, to bylo opravdu pěkný, ovšem muselo být náročné a ty jsi se s tím velmi dobře popasoval a teďka ještě ten šach, tady ten pády šach od Karolíny, všechno perfektní. Díky. Krásný. Karolína už to vlastně ohodnotila a máš ještě něco k tomu, kromě tohohle? No, bylo to opravdový, bylo to super a líbilo se mi, jak se zhejbal, že jsi byl fakt jako je ten černej, jako černoch, jako what's up, yo, yo. Yeah, you're my girl. A já jsem chtěla říct něco jiného, ale to jsem na tlavě zběhnula říct. To řekni to! Ne, to nemůžu říct, je jako. To byla beep, beep, že jo, ale slušalo ti to, bylo to super, hele, super. Výborně. Janku. Děkuji. Zhostil se z toho teda opravdu náramně a ten přechod z toho rapu do toho zpívání, který nebylo těžký pro tebe, ale dal jsi to prostě úplně věrně a choreografie skvělá. Díky. Děkuji. Výborně. Já jsem hrozně rád, že to dneska vyšlo, že v porotě taky sedí někdo z mojí branže, tudíž z modelingu. A někdo, kdo má minimálně stejně dlouhý nohy jako já, což je super. A takže dneska si budeme rozumět, bude to prýma. Já jsem si tady ještě napsal, že vlastně by člověk hodnotil jako takový laciný, že si tady už zase do půl těla jako v první epizodě. Já jsem se toho bál, mě bylo úplně jasný, že jakmile budu do půl těla, že zase dostanu se. Ale Honziku, já to soutěží prošel. Jsme jenom lidi. Já jako taky jsem se snažil využívat to, co má člověk velký prostě. To znamená, ty máš velký svaly. Já jsem zase do všeho šel prostě ušima, tak nějak, takže za mě super výkon, Honzo, super. Honza Kopečný jako Jason Derulo. Pohovka je jenom tvoje. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.